Trošku jsem se lekla. Já se Honzy trošku bojím, ale věřím, že si to užijeme oba. Nemám. Já jsem dneska vstávala, probudila jsem se v 5 ráno. A tak se mi honila různé témata hlavou, na co by se mohl ptát, ale já myslím, že mě překvapí, že se bude ptát úplně na něco jiného, než si myslím. My jsme spolu kdysi jezdívali takové talk show jako zájezdovku, takže já o něm vím docela dost věcí, protože samozřejmě na sebe dost věcí prozradil. A co bych se ho zeptala? No, jak prožil covid? Jestli ho to nesemlelo, ale jak je vidět, nesemlelo. Ne, už to ze mě spadlo. Všichni se tady ke mně hezky chovají, takže už to ze mě spadlo. Už se nebojím. Tak děkuju. Není zač. Příjemný večer. Děkuju.